Dobrý den, milé pletařky a háčkařky, dnes bych se ráda věnovala technickým záležitostem. Jedná se o moje videa, která jsou většinou zdarma, jejich přes 250, které jsem pro vás již natočila. A potom několik desítek z nich je v placené sekci a vy se často ptáte, proč a jakým způsobem si případně můžete to členství zaplatit. Tato videa jsou už taková opravdu přesná, jsou to videonávody, nikoli v postupy a jedná se zatím o výbavičku, potom nějaké rozpletání raglánu a podobné záležitosti a nyní jsou tam i rukavice, palčáky, na které se právě teď díváme a tam jsem natočila devět dílů, z nichž první a druhý je zdarma, také poslední devátý je zdarma, a mezi tím uh, jsou videa, která jsou právě spoplatněná tím měsíčním členstvím. Ptáte se, proč uh, je to práce uh, o mnoha desítká hodin uh, a tuto práci uh, už uh, chci, aby uh, ta videa byla placená, stejně jako bývají placené například návody na pletení, jak jste zvyklé, kupovat si návody například na Raverly nebo i u nás na e-shopu uh, o pletení. Tak, jak ale si zaplatit to členství? Jedná se o měsíční členství, které se může buď po jednom měsíci zrušit, a nebo jej můžete mít jako opakující se členství, kde stále vidíte právě na ten placený obsah krom těch videonávodů, které jsou zdarma, a Můžete ho ale kdykoliv, samozřejmě to měsíční placené členství ukončit. Teď si ukážeme, jak na to. E, dostanete, se, dostanete se do toho kanálu několika způsoby. Nejjednodušší je ten, že když si otevřete nějaké video e, moje, a tady, když se podíváte, tak tady. Kliknete na tu kočičku pod videem a dostanete se na kanál uh, Kolajarn a tam jsou videa. Tady, když se podíváte, tak tady jsou videa. Všechna, která jsem uh, zatím právě zpřístupnila. Vidíte, že jich je 302, to se dočtete tady, vás odebírajících je přes 30 tisíc a. Jsou tady krátká, která teprve se chystám dělat, shorts takzvané. A zde tady je komunita. Na to, když kliknete, tak právě vidíte, jaká jsou videa pro tu komunitu, která si platí ten placený obsah. Když se tady podíváte, tak můžete kliknout a to video se vám zobrazí takto, že ten obsah je určený pouze pro členy. Když si sjedete dolů, tak tady vidíte, tady pod tím videem je připojit se. Na to, když kliknete, tak se vám otevře takováto informace o členství, a tady vidíte, že je standard za 44,90, to je platba za měsíc, potom je super, což je. 89,90. K tomu členství navíc ještě máte super slavu 5% na všechno zboží, které najdete na našem e-shopu www.katrincola.cz a potom je měsíční členství exkluziv za 149,90 a s tím je spojena slava 10% na celý sortiment, který můžete mít právě na www.katrinkola.cz. Když se ale vrátíme k tomu nejlevnějšímu členství, tak když si zaplatíte, kartou se to platí, tímto způsobem dáte připojit se, tady potom zadáte údaje o své platební kartě a já tady mám nějaké svoje, to samozřejmě nebudeme probírat, to jsou osobní záležitosti, ale pokud byste zvolili jednu ze svých karet nebo přidali novou, tak dáte koupit tady tohleto tlačítko a zaplatíte si to měsíční členství. Tím se vám začnou zobrazovat právě ta placená videa, která jsem pro vás natočila. Je to tedy ta výbavička a jsou to i rukavice třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý a osmý díl, tak abyste upletli krásná, takovéto krásné palčáky. A samozřejmě tam spoustu dalšího a bude tam přibývat. A byla bych ráda, kdybyste právě tohleto členství vnímali nejenom jako platbu za tato konkrétní videa, ale celkově jako příspěvek na natáčení těch všech ostatních videí, které jsem za vás za těch sedm let pro vás natočila zdarma a zdarma se na ně můžete dívat. Je to takový příspěvek, taková odměna za moji práci. Budu ráda, když se stanete členy. Členský obsah samozřejmě bude dál přibývat a tady. Jak jsem řekla, připojit se nebo přes komunitu si můžete právě to členství zaplatit. Tak, děkuji za pozornost. Dnes to nebylo o pletení, dnes to bylo o návodech, o technikálích a o příspěvku za natáčení těchto videí. Budu ráda, když se samozřejmě budete dívat i na ta videa, která jsou zdarma. Příspěvek není nutnost, ale je to prostě taková odměna za moji práci. Ráda vás samozřejmě uvidím na www.katrincola.cz, protože i nákupem na našem e-shopu samozřejmě přispíváte velkou měrou na to, abych mohla si dovolit ten čas, který věnuju natáčení právě pro vás těch videí. Děkuji vám za pozornost, mějte krásný den, naschranou.